Já vás vítám u mého prvního videa. Pro ty z vás, co mě neznáte, tak moje jméno je Dominik Šír. Je mi 19 let a bydlím ve Vyškově. Nebo teda okolí Vyškova, konkrétně Poskupiště, ale to je jedno. Dělám kulturistiku, pokouším se dělat závodně a to je taky hlavní důvod, proč natáčím tady tohle video. Vlastně teďka nedávno mi začala příprava na moje závody, je to třetí sezóna. A ty závody se budou konat na jaře někdy zhruba v květnu. A pokusím se vás provést celou mou přípravou. Ukážu vám nějaké tréninky svoje, to jak jím, jak cvičím, prostě všechno tady okolo, nějaké suplementy, pouzení a to prostě uvidíte. Tímhle videem bych jakoby odstartoval takovou sérii videí z těch přípravy a uvidíme, co z toho bude. No. A taky si myslím, že by to pro některý z vás mohlo být přínosný. Někomu vám třeba pomůžu ty moje tréninky nebo nějaké moje rady a to by bylo určitě fajn. Pokud ne, tak se nedá nic dělat, ale aspoň něco a přinošeno vidíte jenom přípravy a uvidíte, jak to probíhá, jak to dělám já. No, jinak dneska se nacházíme výpadky dnes ve Vyškově. Čeká nás trénink za ta bicepsu. Asi si dáme ještě předloktí a nakonec určitě nějaký posing. K tomu posingu teda ta příprava mi začala nedávno, takže to nebude úplně ono. Ten posing není doladěný a ta forma určitě není dobrá, protože ještě předtím jsem byl poměrně dlouho dobu vo vsi. Je to malý, prázdný, není to tvrdý, prostě ta forma je o ničem, ale vůbec to nevadí, protože prostě na času aspoň uvidíte větší ten progres toho a uvidíte, jak to všechno probíhá. Takže myslím si, že by to mohlo být určitě super. Takže ještě bych chtěl říct, určitě mě sledujte na Instagramu, odkaz tam na Instagram vám hodím do popisku dole pod video a tam mě teda určitě sledujte, protože tam neustále přidávám nějaké příspěvky, ať už na stories nebo prostě normálně na profil a jsem tam aktivnější, takže tam se dozvíte určitě mnohem více věcí. Myslím si, že pro dnešek by to mohlo být všechno, tak si užijte video a my jdeme na to. It's been 7 years coming. I tormented that Fruity Loops and turned it into something. It was built from really nothing, like a building out the wind. Got a $20 mic, trust me, eBay is your friend. But really there's no one but my king could tell you where I've always been. And trust me, where I am at now was never bought up or pretend. Let's begin. I tell you how this whole thing happened. Talk my talk and walk the walk and follow through with action. Call me pretty boy, but now you know that I'm not acting. Was always in my own world, up until the class end. Back then, wasn't in the fractions. Ask me what I wanted to be, would never have told you rapping. Nah. Funny who knew what I wanted to do. I was no joke, I had something to prove. I'm in the running and making my moves. This is a game I'm not willing to lose. Funny who knew what I wanted to do. I was no joke, I had something to prove. Truth. I don't got time for this shit anymore, but somehow I'm still in the booth. Feeling the groove, feeling these shoes. Addiction, it's so thrilling to do, but now it's all complicated. Wanna go back to when it was just chilling and cruise. No, no rules, only freestyling past that. I just take my time while everyone is on the fast track. Always bet the other way, that's money on the NASDAQ. And I don't need investors, cause I know I'll get my cash back. Fast stacks, I capitalize on where they doubting. Always knew I had it, stay quiet when they were shouting. Still in the building phase of my castle up on the mountain. Counting every single brick till it's built. Now it's stable, it don't tilt. Every track that I have killed, yeah, I'm in my bedroom still. I don't give a shit for real. Only do this cause I love it. Give a fuck about how you're feeling. Like I said back in the day, this is my drug, I need my fill. Funny who knew what I wanted to do. I was no joke, I had something to prove. I'm in the running and making my moves. This is a game I'm not willing to lose. Funny who knew what I wanted to do. I was no joke, I had something to prove. Was no joke, I had something to prove. I'm in the running and making my moves. This is a game I'm not willing to lose. Funny who knew what I wanted to do. I was no joke, I had something to prove. I'm in the running and making my moves. This is a game I'm not willing to lose.
Doufám, že se vám dnešní video líbilo a budu se na vás těšit příště. Mějte se. Zatím.